Dáme si úplne novú hru. Volá sa To radši neříkej. A prvé zadanie, je to také príjemné zadanie celkom, že co môžete říct bote, ale nemôžete říct žene. Dvě vložky, to je moc. Pěkná šlapka. Tak já se omlouvám, tohle je mě velký hrozně. A tohle je mi zase ukrutně malý. To je jazyk. Nechceš si dát dovnitř vonavý stromeček? Co můžete říct automechanikovi, ale ne o svadebné noci? Myslím, že se mi rozbilo přímý vstřikování. Jsem píchnul všechny čtyři gumy. Jo, no, tak nejdřív se mrknu ve výfuk. A pak vystříkáme ty ručiny. Je to na fakturu, prosím vás. Ty. No, pěkná kastle, no ale... Vevnitř je to pořádně vyráglovaný.